Takže ahoj, já vás tady vítám u dalšího dílu z našeho serveru. Jsem tady s Lukim. Čau. A budeme tady vám ukazovat všechny soutěže, které tady máme. Začneme na Warběh. To je Warběh, že už z toho názvu poznáte, že se tady bude běhat. Tady v úvodní místnosti vidíte, že tady, tak to nemusíme že představovat, to se všichni všimnou. Můžete si tady koupit diabanko, zlatý meč, diameč, protože pochopitelně to tady podáváme kvůli tomu, že se to bude potom hodit. Takže my to vám to jakoby nebudeme ukazovat prostě normálně, ale ukážeme vám to jakoby, že to prostě budeme soutěžit v tom. Takže musíme tady stopnout na diablok. Tak tady začneme na těch diablocích. No, takže 3, 2, 1, teď. A běžíme. A první překážka je tohle z toho pavučina, který máme. Tohle z toho budiště, já nevím, kolik to teďka nejde, já jsem tady hodně měnil, tady to není. Už tam seš? Tady máme super eventík. Co je těžké, že se někdo se mám spadnu. Já jsem spadl, dělej, ne, pos. Tak běž k té vodě, tak když máš diabanko, tak jen tak nechcípneš, jo. Ne, já mám jeden život už jenom. Jsem dead. Já jsem chtěl vylečit, ale tak bohužel Luky to nepřežil, takže to znamená, že jsem vítěz a pokud mě tady nezabijou zombie. Bacha, ne! Pomoc. No tak já budu asi taky tuhej lidi, protože tady poměrou zombie. What the fuck? Jo, vyhrál jsem. Já jsem mrtvý lidi. Já jsem vyhrál. No. A taky jsem chcíp. Takže já si myslím, že si to asi dáme znova, ne, lidičky? Jo, jako můžeme. Hej, co to je tady? Kde? Jo, to je chodba, jsme tady udělali, vlastně u spavnu jsme tady udělali novou chodbu k hotelu, který postavil Market 04. A to jsou tady pokoje, že si tady můžete ubytovat, kdyby si někdo nechtěl stavit dům, ale to myslím, že ukazovat nemusíme. Jdem na Warběh. Teď zase koupím, já si tentokrát koupím diameč, protože kdyby jsem měl diameč, tak to asi dám, protože se mi ten zlatý meč zničil a ty zombíci mě pak zabili. Seš to už, Luky? Počkej, tak já tam jdu. A musíme jakoby... Fejvík je, že jak potom otevřeš ty dveře na konci, aby se dostal do té cílové uličky, tak oni za tebou taky poběží. No jasně, no, tak proto jsem tam dal ty vlastně ty nášlapný čudlíky, no. No tak poprvé jsme oba dva umřeli, no. Tak podruhý snad to bude lepší. Takže 3, 2, 1, teď. What the fuck? Bacha. Tak to budiště je takový, že když už to běžíte po druhý, tak už víte, kudy máte běžet, takže to je takový na nic. No ale to je tady jen tak prostě. Tak tady ten eventík je těžký. What the fuck? Jsem byla spadl do hlavy. Tady hlavně o to prostě maška 2x2, no. Já jsem taky hořím. Ne, já zase chcípnu v té hlavě. Tak. Mám hodně málo žíru. Ne. Tentokrát tady asi chcípnu já v té hlavě. Voda. Yes, jsem v té vodě. Mám 2 životy, ale jsem... Tady zombici vlastně chcípli, já jsem je pozabíjel. Luky je winner. Tak, já si to ještě zabiju zombíka. Tady to ještě sejmu. Tak já jsem druhý, že jo? Jsem druhý ze 2. To je docela úspěch, ne lidi? Tak úspěch je vůbec to, že jsem to vůbec doběh, že jo? Tak musíme si říct, že tam byl trošku malinký podvůdeček s tím uzdravením. No, to byl malinký podvůdeček, protože jsem si říkal, že nechci, abych tady chcípnul, takže jsem ti dal uzdravení, ale tak já myslím, že se nám to bylo docela dobře, takže tady to je náš Warběh. Jako druhou soutěž, kterou jsem vám tady chtěl ukázat, je Warp podkopávačka, nebo vlastně podkopávačka. Tu jsme ukazovali v minulém díle, ale tam jsme jenom ukazovali prostě, jak to prostě vypadá. A tady v tom bychom chtěli ukázat, jak se to hraje. A já bych to ještě s dovolením, tady mi někdo nám tady zničil sníh, tak bych to ještě s dovolením opravil. Dáme si tak 3 hry, ne? No, minimálně, no. A když jsme 2, tak budeme muset jakoby, nebudeme začínat ten klasický, že prostě otevřeme ty dveře, ale budeme začínat oba dva uvnitř, protože to nejde, že aby jeden stál uvnitř a druhý otevíral dveře. Takže si každý stoupneme do jednoho rohu. Já si musím vzít lopatu.
Musím si vypnout GM. Že jsem mu tohle. Takže 3, 2, 1. teď. Tak, co ty? Prostě klasicky podkopáváte to druho. Ne! Yes! Tak já hořím jak pomalu, že tady máme regeneraci a ještě k tomu mám to diabrnko. Takže já ještě furt žiju, to je nějaký divný, ale... Umři už ne. Nemáš ty náhodou nesmrtelnost? Ne, nemám, to už... Tak to jaká zničím ještě celý, no. Ale už budu tuhej, už mám jeden... No, jsem tuhej, tak. Máme ještě jednu hru minimálně, nebo ještě 2. Tak mi zapni kreativ, já to tady opravím. Jasně. Každopádně. Já se taky zapnu GMC. A hlavnu ti s tím. To bylo docela divný, jak si neumíral. Tak já jsem měl to diabanko a on tady je to tady máme na spavnou regeneraci, ale to je pomalá docela. No, krát jsem tady se zničil, no. Krát jsem tam tady zabral práci, že tady budu opravovat. Takže první hru jsem vyhrál já. Tak Teďka když znova vyhraju, tak jakoby už jsem automatický vítěz. Já si myslím, že jsme mohli počítat jakoby prostě, kdo vyhraje prostě celý ten díl, prostě kdo vlastně teďka vede Luky 2-0, protože on vyhrál ten varběh a ještě vyhrál tady to. Nevedu 2-0. Jak to? Musíš tohle, ne? Musím vyhrát ještě tady to, a když máme 3 hry, tak aspoň 2 hry musím vyhrát a potom až budu vést 2-0. No, tak já jsem chtěl brát jakoby celkově, ale tak to je jedno. Tak já si ti vypnu GM, jo? Jo. Co bylo taky vypnu. Ještě, máš lopatu? Mám? Dobrý, tak já, to vlastně zůstalo, viď? Tak, já jsem si ji taky vzal, jdu sem. A 3, 2, 1, teď. tě porazím. Já jsem předtím měl teda štěstí. Já prostě trošku tady zariskuju, tady skočím. TF. Kdyby... Spadni! Yes! Spadni! Нет, jsem Žilky opět vyhrál. Takže teďka už celkově vedu 2-0. Dáme si ještě jednu hru na podkovávačce? Jo, dáme, tak mi zase zapni Dáme kreativ. ještě jednu hru, jsem ti zapnul GM. Kurně, jak jsem se splet, sorry. Tak ještě máš šance, ne? Když máš 5 her. No, ještě budem závodit, ještě budem soutěžit v na další olympiádě supravý, pak na závodech s koňma a na závodech s loďma. Teďka, když vyhraju třeba olympiádu, teďka vlastně, aby si byl celkový vítěz, tak musíš vyhrát aspoň, musíš vyhrát všechny. Pak kdyby to náhodou bylo nerozhodně, tak si dáme třeba paintball. Tak to nerozhodně nebude, že jo, prostě vyhraju já. No, jo, nerozhodně to asi nemůže být, když je to lichý, viď, 5. No jasně, no, tak když dáme třeba po 2 hrách, no to je jedno. Dáme, ti vypnu zase GM. Tak, sobě taky, já jsem si nevzal lopatu, tak já si ji givnu rychle, sorry. Jak se to jmenuje, Diamond SPD 1. Tak, mám lopatu a 3, 2, 1. teď. Haha, zase vyhraju, viď. Ne, teďka vyhraju já. Spadni už ne. Ale tady tu hru si vlastně vyhrám, že jo? Ty vlastně zase než umřeš, tak to zase dlouho hodiny, máš to diabrnko. Kolik máš jidu? Ne, dělej, dostaň se tam na ten blok. Ne, dělej. Takže tady to nevyhrál nikdo, no. Co, teď jdem na další soutěž, ne? Jo, a další soutěž bude olympiáda. Takže jdeme na warp olympiáda. Všechny tady ty soutěže může hrát, že i víc lidí, tak tady dneska nikdo není zrovna. Tak vlastně tímto videem jsme vás chtěli prostě ukázat, že tento server je prostě dobrý na tady ty soutěže, že se tady snažíme, aby tady nebyla nuda, tak sem pak můžete navštívit. IP máte v popisku videa, tak.
Pravidla myslím, že číst nemusíme, protože že my to známe. Opět zase se postavíme na diablok. Tentokrát nic nepotřebujeme, teda kromě luku a šípu, a ten si tam vememe ve speciálním místě. Tak já myslím, že můžeme dát už 3. Počkej, tak tohle si ale dáme jenom jednou. No, to asi ono. A když vyhraju teď, tak už budu celkový vítěz. 3, 2, 1. teď. Tady je taky od kam skočíte, abyste se nezdrželi tím, že byste skočili jinam. Ještě tím vlastně musíme zjistit, jestli my tady máme tady vlastně střeba z luku, jestli to bude uhlídat, kdo se trefí a kdo ne. Že tam máme jakoby trestní kola, že kolikrát se netrefíte, tak běžíte trestní kolo. Pojď sem, neutíkej mi. Já musím vést lidi, protože všichni fandíte mě, že jo? Že jo? Tak, tady máme eventík, který určitě Lukio smete z cesty. Aha, vlastně výhoda, že ta láva jenom na kousku, to znamená, že pokud spadnete tady, tak už vlastně můžete... Já jsem dead, no, skvělý. Takže jsem vlastně už vyhrál já, pokud se mi tady něco, pokud neskořím. Já se blížím k vodě. Mám 2 srdíčka lidi. Já tě budu jenom sledovat. Pokud se mi tady něco nestane, takže to vypadá, že asi vyhraju. Tak to, že už vlastně je to ještě neznamená, že asi já jsem vyhrál, protože ještě musím umřít, no ale tak pokud teď vlastně už nemusím chvátat, takže Jak by si asi teď umřel už. no zkus mě zabít. Mám trošku fail, že se mi to nechce načti se Minecrafte blbej. No konečně, se omlouvám za to. Trefa. Dobře. Trefa. Dobře. Trefa. Ještě 2. Trefa, ne? Jo, skočilo to tam, je to tam. Yes. Yes. Takže běžíme k cíli a tady spadl, že jo, mlem? Ne, v pohodě, vyhrál jsem. Jsem vítěz. Takže je to, kolik je to? 2-1. 2-1. Teďka jdeme na závody s vodma a s koňma a ty rozhodnou. Takže začneme čím? Začneme s loďma nebo s koňma? Je to jedno. Tak dáme na Warp Raceboat, protože to je takový trošičku těžší, abyste tam vás těžký si rozbít loď. Já si tam zapnu gumu a hodím sem 2 loďky. Jo, mě ho taky zapni pos. No tak já jsem ty loďky jsem 2 už dal. Tak Pak ona ujíždí tam ta loďka, já si vemu. Stoj. Kurňa, vy tam zpátky. Hej, otevři to, jo, protože to nemá kdo tohle stojí, jo. Tak já už tady stojím. počkej, zapni mi gumu, já si tu potřebuji něco zničit, nebo nemusíš dobrý. Tak, jsem si zničil svou loďku. Sedíš v vodce? Ne, zapni mi ho, protože já jsem tady spadnu do vody. Ježiši. Tak. Otevřu, no. Už to můžu vypnout? Jo, tak počkej, já to vypnu. Jakou si bereš loď? Počkej, proč to jsem tohle zavřel? Aha, ono to bylo otevřené. Tak, a sedíš? Je 3, 2, 1. teď. Tak to je asi nejtěžší soutěž, protože tady většinou rozsekáme ty loďky, no. A nebo nás se mohou zombíci. Já dám jenom tak pro jistotu den, Jo, díky za aby zombíci chcípali. Mně se pomalu načítá krajina, takže budu mít asi s tím problémy. Takže jak ještě natáčím, zatím jsme se dostali už sem, takže mě nechce zatáčet loďka, dobrý. Poslední zatáčka mi chybí. Ne, mně se zničila loďka, to znamená, že pokud Luky dojede, tak vyhrál tady tu soutěž. Nevyhrál jsem. Nikdo nevyhrál, že jdeme zrovna rovnou. Poslední zatáčce jsem se rozsekal. Nic se rozsekala tam nějak po něco? Já jsem tam opět losy loďky, necháme to otevřený. Tady nám chybí voda, koukám, taky se musím dát. Ne, to vlastně tím, že to tam je vlastně, jo, jasně, no. Nech to tam, protože ono jakoby tam skočíš. No, teď jo, no. Tak, loďky. Je 3, 2, 1. teď. Aha. Vlastně tam byl ferík, že mě to zatočilo doleva, místo doprava. No tak to docela blbne, no. Ty loďky, to by mohly do lodi vydat 740 teda. Nový verzi Minecraftu, no. Já se zase se rozsekám. Hej! Co fail lidi, já jsem se tady rozsekal. Takže pokud se nerozseká Luky, tak vyhrál tu disciplínu. I co tu dělá tady to podobný té vesnici?
Co? Poslední zatáčka? No. Ne, on to vytočil. Tak, vypadá to, že Luky vyhraje, pokud se tady nerozseká třeba o zeď. Tady už můžu, ne? Ines, Luky je vítěz, to znamená, že je to 3-1 lidi. Takže vlastně už definitivně vyhrál Luky, protože koně si taky dáme jenom jednou. Takže pokud vyhrál já, tak to bude 3-2, pokud vyhrál Luky, tak vyhrál 4-1 a to je docela blbý pro mě, no. Pak tu trať budu muset doladit, protože se mi ta loďka rozbila kvůli tomu, že tam byla blbě voda. Pak musím doladit. Tak jdem na Warp Horses Race a tam... Počkej, kdo tu postavil tady to? To jsem neviděl tady tu. Co? Co jsem viděl? Víš, nebo musíš? Cože? Myslíš tady tu boudu? No, zapně mi po svý. Jasně. Somluvám, Luky se mi nějak seká. Doufám, že se to doladí. Hej, seš tam? No tohle myslím, kdo to tu postavil? To postavil Martin 4. Tam si tady postavil nějaký svý skládek, nějaký, dal si sem nějaký meče. No, tak jdu tu necháme, veď. Tak já jdu na Warp Horses Race. A jdem si dát poslední disciplínu, která je taky trošičku problémová, protože když to hraje jenom jeden, ta dva vlastně, tak se to blbě odstartovává. Tak Kiro si bereš koně. Asi mám toho zlatýho. Tak já jsem tady to diamantovýho. Tak se na ní sedni, jakoby si to odstartujeme sami prostě. 3, 2. počkej. Takhle v 1, 2, 1, teď. No, jsi ve vedení, no tak to je jedno, že jo. Když vyhraješ ty, když si vyhraješ, tak já jsem na tom celá blbě, ale tady nejde ten skok. Kurně, já jsem se mu stopil Minecraft, sorry lidi. A vítěz je asi Luky, no. Skoč to! Skoč! No, skočil jsem to, ale prostě Luky je ve vedení, bohužel, no. Yes, 4-1. Konečný vítěz dnešního dílu je Luky s tím s koncovým číslem 4-1. To je docela blbý pro mě, jako vyhrát takhle blbě. Teda prohrát takhle blbě, no. Ale tak co se dá dělat, no. Myslím, že bychom si mohli natočit příště třeba něco podobného zase, když už teď nemáme žádný soutěže na to, já se ještě takhle kouknu. Jestli tady ještě nemáme nějaký soutěže, který... Myslím, že jsme na žádný nezapomněli, ale tak mohlo se to stát, že jo. Maximálně jsme se ještě mohli zahrát Mario a Pinball, ten jsme hráli v minulém díle. No jasně, no. Tak si někdy můžeme dát buď to. My ještě něco vymyslíme. Tak, já myslím, že by to bylo pro tento díl všechno. My se s váma loučíme. V IP na tady ten server máte v popisku videa, pokud se vám toto video líbilo, dejte like. A pokud byste chtěli se dívat na naše další videa, dejte odběru našemu kanálu. Takže mějte se hezky a zatím ahoj. Čau.